Jednotko, naším cílem tato vila. Naším úkolem je se postarat o tuto vilu a pokračovat tam, kde to ta minulá jednotka zbabrala. Já si myslím, že to mělo jako... No prosím. To bylo! On nevěděl. Mrtvej. To je vole, team leader vole. mrtvej. Hej, vole, to byl nějaký idiot. Takže tentokrát uspějeme tam, kde oni to posrali. Nějaké otázky? Nope. Jdu na kávu. Co? Dobré, můžem? Co to? Teďka. Nemůžem, nemáme kafe. No ty ve, co asi dám? Tam je nějaká červená chcanka, co to je kurva? Čokoláda. Tak to není čokoláda ani za hovna. Tak kafíčko. Co jsi zdal? To tam někdo nechcel. Já jsem milovník čaje. Dobře. Jednotko zařadit za mě, ne přede mě. Štít bude přede mnou. Zabarikádovat dveře, tyto. Půjdeme druhou stranou. Ne? Co? Vole, hele, hele, rychlý šípy, vraťte se, vole. Orders. Amerika. Opět to napal vás, střílej! A, koupil jsem to. Tak to tam, chudáte. Zpátky po schodoch nahoru. Okej. Okay. Kdyby něco, v party, tu koupu se s tou nevede. Jdem dom? Hands where I can see it. Dobrý, vezmem to hnickem, ale to nám to rejnou nejde. Já, eď! Hazím! Put your hands where I can see it. Nevidím tam nic. A bacha, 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 ozbrojenec vpravo od dveří. Pravo, tak jo, tak, kámen doprava. Tak metr, dva. Já jsem, no, tak jo. No. Otevírám, teď. Drop it! Hands up! Drop your weapon! Drop it! Put the gun down! Drop it! Ještě prosím, nechce na zem. Oh shit, ozbrojenec přímo před dveřma. Přímo. To si vyžaduje, kde máme cervíky, pánové. 3, 2, 1, teď! Hit. Get down and put your hands up. Máme tu, počkejte, držte, držte, já tam vidím flash, jo? Pojď tam flash. Jdem. Zleva. Čisté, vlevo. Hands where I can see him. Jste mohli, co? Šíš. Ta děvče ode mnou byla na hovno, protože... Dobre, štíte první a bacha na ty okna. Čekneme to. OK, postupujeme dál. Dobré. Bacha na to okno vpravo. Zastavte všechny své akce. Volkman, drž to tam. Volkman, drž to tam, stůj. Já stůj. Ty vole, on se mi zvedl. Schytal tak tři vrchníků, je Beti. To byl koně. Nepušujte to, nepušujte to.
Tam mám vzadu, jo. Dočistíme to. Vzadu si mám křížeba. Na balkoně jde. Tak krásně zraněnej. Jsem zraněný na krizi čeho kila, ty vole. Arms outstretched! Vem toho. Vpravo otevřené dveře. Mám kontakt vpravo, okně. Dám jeden hostič. Pokračujte, pokračujte. A ještě někdo, nevím. Arms outstretched! Jdem dovnitř, nebo? Jo, jdeme do police, hands up! Flačněte to a pokračujte dovnitř. Je tam schovaný za... Ty vole, do... Za pultem. Dobré, nepostupujte. Zatkněte ty dva, co tu máme. Já beru. Ten za tím barem je down. Fašu. Já krvácí můžu zakryt. Stream dal. Hands up! Okay, už. Up and get your hands up! Threat me chaos. Talk to dobré, držte tady tu místnost. Hands up now! Hands up now! Police, hands up! Arms outstretched! Zajišťu. Padl. Bolo. Contact down. Put the gun down now! Jeden vzadu. Police! Ano, ty otevřený dveře. Je tam za zítko. Mám jít do pravý dveří? Jo, běž. This is the police! Hands up! Hey, shut your mouth or I'll shut it for you. Jo, směruj to spíš doleva ten grenade launcher. Já mám dobrý. Já jsem připravený, počkej, chci dál o ty exkluze. Můžu? Yep. Jo. Hands up. Get on the ground. Get down. Suspect neutralized. Talk to element. Roger that, entry team. Contact is in custody. I'm not saying anything to you. Suspect secured. Put your hands up! Hands up! Ho to zrovna zabilo. Put your hands up! Suspect killed. Unauthorized. A to unauthorized use of force, protože si ho zabil tou C2-kou. Ok, takže už tady není žádnej ozbrojenec, jo? No, jenom civilisty a hard drive ho dáme teď. Kde sakra mi zadí ten cíl? Police, hands up! Police, hands up! Ty motej vole, po světě, víš co? Hej, jsme pány země kudle. Hej, to si děláš prdel. Co? Víte, kde je ten čurák? Ne. Víte, kde je, vole? Toho našeho auta. To jsem vám toho auta. Ty vole! Já bych zastřel. To bych nikdy našel. To bych nikdy našel.